Strana 12, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Rozměry kostek jsou uvedeny v milimetrech kostek. To jsou krychlé, takže hrana je 5 mm a všechny hrany jsou stejně dlouhé, takže tato má hranu dlouhou 5 mm, tato 6 7 8 9. No a co s tím mám dělat? Tak se podívám do úlohy A. Ze kterých kostek jedné barvy můžeme postavit řadu dlouhou přesně 351 Milimetr. Takže kostek jedné barvy můžeme po dlouhoře přesně. Takže nic nesmí scházet ani předšluhovat a já využiju tady tu řadu 351 mm. A já musím si vybrat jednu barvu, aby to přesně vyšlo. No tak to vypadá, že bych jako měl počítat 351 děleno 5, potom 351 děleno 6, potom 351 děleno 7 a taky 8 a taky 9 a zjišťovat, jestli mě to vyjde bez zbytku, protože když tam bude zbytek, tak to bude přečuhovat. Takže to musí být bez zbytku, aby to vyšlo přesně. No a to se mi teda dvakrát moc nechce. Nemám já nějakou Znalost, podle které bych si to trošku zle ulehčil. Když se dívám na pětku, 351 děleno pěti. Když si řeknu násobky 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, tak nikde na konci není jednička na místě jednotek. N -n, pětku nebudu. Pětkou nebudu dělit. 6. Ah, 0, 6, 12, 18, 24, 24, 30, 36. Hmm, ani když jdu dál, tak tam jednička taky není. Ale pozor, když si vybavím násobky 7, tak je tam 21. A tady ta jednička je. Tak to zkusím 8. 8 tam taky nemá jedničku a 9 tam, jo, tam je násobek 81. No tak dva příklady, to už se dá. Lepší jak 5. Uvidíme, jestli tahle ta strategie bude dobrá. Takže 351 děleno 7 rovná se. Trojku nemůžu, je menší než dělitel. 35. 35 děleno 7, to se rovná 5. 5x735 a do 35 chybí 0 a už to vidím průšvih, ne, ne, 1, to je 0 a zbytek 1. Takže 7 to nebude, tohle je zbytek 1. o 1 mm, jo, kdyby to bylo 350, jo, tak by nám to přesně vyšlo, ale máme dávat řadu dlouhou 351 mm, tak se musíme držet zadání. Tak zkusíme tu devítku. 350 děleno devíti. Tak, trojku zase nemůžu, je malá. 35 je dobře. 35 děleno devíti. Jujda, nejbližší nižší násobek. Jo, to je až 27. Takže to je 3. 3 x 9, 27 a do, do, 35 chybí 8. No, ten částečný zbytek je menší než dělitel, takže to je v pořádku. Juj, koukejte se, 81, to je to, co jsem chtěl, děleno 9, rovná se 9, 9 x 9 rovná se 81 a žádný zbytek. Tak, jasný, takže devět kostek, nebo devět kostek. kostka o rozměru 9 mm je jí hrana a já jich potřebuju přesně 39, abych sestavil řadu dlouhou přesně 351 mm bezvadný. Takže já se podívám na řešení, jo, jasný, z fialových kostek, to jsem ještě zapomněl říct. Tak, tohle je zajímavé. Tak vy se prosím Puste do B nebo do C. No a máte dvě možnosti. V druhé řadě máte 567 mm dlouhou řadu, můžete to podělit všechno, a nebo můžete uvažovat tak, jak jsem uvažoval já. Záleží na vás. Přerušte si video a počítejte. Za chvíli si řekneme řešení. Tak, na co jste přišli? To jsem sám zvědav. Tak si se podíváme na B. A pozor, tady to má dvě řešení. Buď můžete použít modré kostky, 7 mm dlouhá hrana, a nebo fialové kostky. Takže tady dvě řešení. No a co C -čko? a víte co? C, já vám neřeknu. Zkuste se ve tří, si ve třídě porovnat vaše řešení, no a rozhodněte, které odpovídá zadání.